Vítejte při dalším videjku, já jsem Rexer a dneska budeme natáčet hru Thief. Nebo jak se tomu říká, ale píše se to Thief. Tak, tohoto je třetí díl a pokračujeme tam tudy. Jdeme na nějakou věž. Pak vím, co dělat, tak jdeme prostě. Jo, a můžeme se takhle tady pohybovat, jak budeme chtít ve městě. A myslím, že jsem let's play viděl, že tady je nějaký věci. Tedy jen myslím. Asi prd vidíte, co? Možná tma, počkat. Někde tady by to mělo být nejspíš. Tady? Ne. Ne. U lahvička. Počkej, tam byl někdo, kdo mě mohl vidět, ne? Nejspíš jo. A tady je. A my ho máme trefit láhví. Protože má prázdnou hlavu a můžeme. Vidíte, nemá na sobě žádnou helmu. Počkat. Špatně. Pardon. Tak. On by v pohodě. Jo, tady to je. Tři šípy s širokou hlavicí. To jsem nebyl já. Možná tady ještě něco je, si kouknem. To si můžeme vzít, ne? Ne. Dva. O, takový hezký stínek máme. Tak jo, tudy. Takový tohle modrý. Jedem. Jsme vidět, to je špatně. Musíme dolů. Hele, tam je něco zlé, ty jeho svítiny. Ha. Ne, tak tudy to nepůjde dolů. A tak tudy asi. Co to je na zemi, toto? 4 goldy za nějaký teploměr. Děkuji za půlček. Dobře, já už není bůk žádnej. Cože? To bylo něco s Ačkem. Otevři zámek, aha, jasně. No jo. Dobrý. Takový luxusní nástroj má. Aha, jo, jasně, musíme klepat. Slyš ty. To je dobrý vtip, jenomže mě to nezajímá. Tak to přeskočíme. Aktualizovaná mapa. F1, jo.
To počne. Jo, tady je mapa. Aha, jasně. Jasně, jasně. Mapa. Zatím máme jen otevřeno toto. A tolik ještě toho všeho zbývá. No to je super. Dobře, já teďka budu muset tady tak zpět. Září deník. Denik. Teď se nám to bude chvilku ještě načítat. Nesnaž se v sobě. Máme nejspíš zničit stráže. Aha. Obejdi zamčenou bránu. Dostaň se do klenoctví. Obejdi. Aha, tak obejdi. Dobře. Musíme zabít pár strážníků. Tak uvidíme. Máme tento nový šípek, který je pěkně tvrdý. A hlavně, že nám je dali přesně tři, kolik je tady těch strážníků. Shit, nic není. Trefa? Tak to jsem... Netrefil. Sakra. No jo. Ty jsi ale picnutej. Tak pojď sem. Cože? No jo, ty alarme. Bys měl přemýšlet o svém krčku teďka. Ani jednou jsem nezabil. Děje si srandu, to jsem taková lama. To je dobře, jenomže já nikoho nezabil. Rozběhněte se někam. No nejsem moc chytrý, no jenom trošku. Tam jsou ještě nějaký zbraně. Myslím. Typu nejsou? Asi ne, co? Máme se dostat tamhle, jak vidíte to modrý. Můžeme je omráčit, když tak. A máme ještě tohleto, ale to nám asi moc nepomůže. Leda... Ne, nějak. Použijeme na ně téčko, co? Umlátíme ho. Jsi domknutej, kámo. Tak pojď. Jak ho volá? Tak čus, čau, kámo. Jo, no, tohle to je počátek, to je zabíjení těch stražíků, to je děsná slenda. Sice je nezabijíme, ale jen omračujeme, ale tam není moc velký rozdíl, že ne. Vezmeme si jednu lahvičku. Pro jistotku. Ne, nemůžeme si ji vzít. Super. Tak, obešli jsme je. Tu nic není. No, obešli, no. Jak si nezdá se mi, že jsme je zrovna obešli, spíše jsme je umlátili. Ale...
Nevadí. Uvidíme, uvidíme vše. Tady jsme moc na očích, musíme jít tam tudy. Ten pro vás? Nemáme svizí ten pro vás? Co myslíte? Asi mi to neřeknete, co ale? Myslím, že byste to mohli vědět. Počkat, co je vlastně v tom okénku? Prd. Toto máme obejít. Teď si nás nemůžou všimnout, protože jsou to obyčejní bezděláci. Tady někdo se může nacházet, ale... Fuj, co to bylo? Dobrá, tak uvidíme, co se tady schovává. Budou už tři, cože? What the fuck? Nepochopil jsem. Nevadí, nevadí. Jo, jasně, tuhle tu branu myslí. A my máme jít semka. A hele. Můžeme se podívat. O, takový úchyl. Nevadí, tady je žebřík. Ne, to není žebřík, to je okno. Tady je žebřík. Ne, to není žebřík. Nikdy není žebřík. Dobrá, tak to otevřem. Tak. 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 Ano. Čus, čau. Dobrá. Tamhle nahoře. Jo, to je ten chlápek. Ako jsme ho tady poslední viděli. Můžeme ho omráčit, co myslíte? No něj. A je to. Au, se padnul jako mimino. Ne, nebyl v pohodě. Má něco u sebe? Málo koldu, málo má. Je v pohodě. Ale my se tam máme nějak dostat. Vím, že bychom měli jít asi ke dveřím, ale o tom pochybuju, že by to byl dobrý nápad. O, Penny! Kolik to je? Jedna. Ježíš, to jsme ale toho dostali. Dobrá, tak teďka už nevím. Máme jít tam, ale já se tam bojím. Tak ještě to tady prohledáme. Nemůžeme pryč. Je to náš domov, co? Kdo to říká? No jo. Pak to někoho zajímá, tak. Není tu nic. Abych chtěl nějakou zbraň. Máme jít sem. Ale já nevím teda. Můžeme udělat toto, myslím. Ne, počkat. Co to je? Co vlastně dělá? On dělá karate nebo? Jo, jasně. Už vím, co to je. A sakra. No to je jedno. Je vodní shift, to je toho.
Počkat, já zapomněl, jak se to dělá. Jo, takhle. Takhle vidíme ve tmě. A vidíme všechno kolem nás. Všechny předměty, co si můžeme vzít. Jo, a navíc se nám to potom svítí ještě chvilku. O, tak tohle ten zámek je pěkný. A tam někdo je uvnitř. Toho se právě bojím. A počkat. Co? Jo, už to bylo. No. Kde jsi? Kde jsi? Nusnej zámečku. Tady jsi. Tak. A ty budeš tady. Tak. Teďka musíme být asi připraveno Echko. Echko dělá, víte co. Bojujeme. Co teď? Jdeme dovnitř? Jasně, tady je ten. Nějaký chlápek. Jsem neviditelný zatím. Jo, uhýbání, no jo. Okej. Tak. Jen jste mě drželi. Teď ty. A teď ty. Ty zmetku. Tak pojď. Tak pojď sem. Umlátím tě z ty hajzle. Jo, v pohodě. Takže je po stráži. Fuh. To bylo obtížné. Doufám, že se regenerujem. Nějakým podivným způsobem. Tak, teďka použijeme zase Night Visions. Takže všechny věci, co můžeme použít, ano, vidíme. Dobrá. O, těch věcí. Není jich málo. Počkat ještě jednou. Možná to bude zbraně nějaký. Ne, nic tu nevidím. Co je vlastně tohle? Aha, jasně. Musíme jít tudy. Jo, jasně. Vykonice. Ne, naopak. Tudy. Ne, neregenerujem se, tak si vezmem háčkem. Háčkem. Tak. Dobrá. Víš, jako... Aha, to je vtipný. Na schovku je to luxusní, tak. Dobrá, tak tudy nejdem, tam je moc světlo. Náš nejlepší přítel je tma.
Omračenej, jo? Ty jsem ho omráčil, ne? Ti domů. Tak. Hele, to je drahý. Shit. Tak teďka mám problém. Tamhle je někdo a myslím, že toho zabít nemáme. A máme jít dolů nejspíš. Ha, jsi srandu, no to ani nahoru. Ne, naopak jsem chtěl. Tak, umlátili jsme ji. Nechci mlátit ženy, ale I must. Jelikož jsem zloděj. Tak musím umlátit. Aspoň je nezabijím, jen je obráčím vždycky. Myslím, že to ten barák už je docela... docela prázdnej. Ale tak tudy asi ne. Zatím. Půjdem dolů. Co si chceš? Ty ptáku. Stejně to už není kdo by tě slyšel. Počkat, co to je? Jo, jídlo, super. To nám chybí tady. Tak počkat, jdeme dolů. Aha, jo, tady vypnem světlo. Tak. Vím, že vy nic nevidíte, ale já potřebuju, aby tu byla tma. Tak, teď to musíme otevřít. Tak. Tak. O, tak to je špatně. Počkat. Tak. A takhle. No, uvidíme, tato hra je velice záživná a velice nebezpečná. Wow, má masku. Jasně, kdo by to čekal, že? Tak jdeme, všechny jsme zmlátili. Byli jsme tam vlastně nahoře dřív, než jsme měli, ale to je jedno. Všem úplně. Bráno, ty mě nesah. Tak, a jsme tu. Běž dál k hodinové věži. Teď jsem u ní. Asi to nebude tak lehké. Ok, asi máme vlíst tímhle tím okýnkem. Tak, pohyb. To je v pohodě. Tak. OK. Tam jsou lidi nejspíš nějaký.
Dobře. Oni jsou tady, ty vole. Ale jsem si toho nevšiml. Ty krásko. Dva na jednou bych možná zmlátil, ale... Počkat. Hodíme na nich tu láhev. Super. Tak já nevím, co dělám, ale něco dělám. Tak, first je down. A ty ty. A jsou oba dva. Yes. Tak pojďte. Tak. Tam ještě někdo, ne? Máme se nejspíš tady skrýt. Aha, tady je hlídač. Sakra, musíme se schovat dovnitř nejspíš. No, jsme tu, ne? Ne, nejsme. A tak jdeme. Ježiši, o čem se to baví tyhle ty kokoti? Si mám nějak vyhnout? Oba dva lekli, jako ponožky. Dobře, tak jdeme dál. A nic mi se. No tak, musíme jít. Dobře, tak klezem sem. Vyskočíme si sem. What now? Jo, semka musíme jít. Tak. Jo. Jsi v esportu, bla bla bla. Jdeme, musíme jít. OK. Wow. Jsem nečekal, že tu je. A? A máme ukázku, super. Dokončená. Karanténa dokončená. A máme násilníka. Tvůj agresivní nekompromisní postup nedal protivníkům příliš šanci na úspěch. Duch prostří... Násilník. Násilník je totiž nejsilnější, největší ocení. Děkuju všem, děkuju, děkuju, děkuju. OK, takže tady bych to ukončil. Doufám, že se vám tohleto video líbilo, když tak jestli jo, tak dejte like, když tak ne, tak nedajte like, můžete dát dislike, jo. A když tak napište něco do komentů, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, bla bla bla, možná málo mluvím, nebo moc. A dejte odběr, děkuju, takže
Mějte se a uvidíme se při dalším videjku. Nazdar!